Ahoj přátelé, kung fu, mistr. Tato slova spojujeme s bezmeznou vůlí, disciplínou a téměř nadlidskou schopností sebeovládání. Tedy pokud věříme všemu, co nám ukazují na obrazovkách. Když vidíme ve filmech nebo na videích z YouTube, čeho jsou mistři kung fu, karate a dalších bojových sportů schopni, může se nám zdát, že lidé, kteří tato bojová umění ovládají, jsou doslova neporazitelní. Japonská a čínská bojová umění už dávno pokořila svět. Snad v každém městě snadno najdete tělocvičnu, kde můžete za relativně málo peněz získat zajímavé zkušenosti z karate, i když poněkud adaptované formy. Skuteční šaolinští mistři dokážou takové zázraky, že vědci prostě nejsou schopni pochopit, jak je to vůbec možné. Ale je tomu skutečně tak. A jak účinné jsou tyto úžasné dovednosti třeba v reálném pouličním boji? Těžko říct, kdo z mistrů různých bojových sportů je silnější, ale není pochyb o tom, že nejtěžší jsou rozhodně zápasníci sumo. Zápasníci sumo využívají váhu svého těla a rychlé útoky, aby přemohli své soupeře. Tyto souboje se však již dávno staly pouhým představením a způsobem uctívání starodávné japonské kultury. Je málo pravděpodobné, že by bojové techniky zápasníků sumo byly užitečné v boji bez pravidel. Zde je například zápas mezi zápasníkem sumo a bojovníkem MMA. Kdo podle vás má šanci vyhrát? Na jedné straně má zápasník sumo jasnou váhovou převahu, ale na druhé straně je dost neobratný a pomalý a sotva stihne odpovídat na útoky soupeře. Jen se na to podívejte. Vypadá to, že se zápasník sumo rozhodl svého soupeře uškrtit v obětí. To je velmi efektivní postup. Někteří mistři bojových umění tvrdí, že jim pomáhá porazit soupeře hypnóza, ale záběry na tomto videu se zdají být zinscenované. Pravděpodobně jste už slyšeli o neuvěřitelných schopnostech mistrů kung fu a věděli jste, čeho jsou šaolinští mniši schopni. Tenhle chlapík však jednoho z těchto mistrů bez větších potíží srazil k zemi. Můžete strávit roky studiem filozofie, trénovat každý sval v těle, ale jedna dobře mířená rána v mžiku zničí pečlivě budovanou pověst mistra bojových umění. Čínské pojetí kung fu se od západního značně liší. Na západě je kung fu vnímáno jako prostředek k poražení protivníka, zatímco v Číně je kladen důraz na uvědomění si své cesty a podporu ctnosti. Filozofie kung fu vychází z prvků taoismu, zenového buddhismu a konfucianismu. Čínská bojová umění rozlišují vnější a vnitřní kung fu. Vnější kung fu prý trénuje svaly, kosti a klouby, zatímco vnitřní kung fu posiluje ducha, energii, čchy a mysl. Proto lze vnitřní kung fu cvičit i v pozdějším věku. Proč tedy kung fu nefunguje v reálném životě? Je to proto, že schopnosti moderních šaolinských mnichů jsou značně přeceněné. Skutečných mistrů je velmi málo a většina jejich bojových technik je spíše hezkou podívanou než účinnou zbraní ve skutečném boji. Většina šaolinských bojovníků vypadá spíše jako klaun, ale skutečný mistr kung fu nebude mít dost času předvést vytříbenost svých pohybů, pokud se v ringu setká s boxerem. Na rozdíl od filmového placu se zápas nebude odehrávat podle scénáře. Díky filmům se bojová umění stala velmi populární a mnoho lidí se chtělo naučit některé z nich, aby se alespoň trochu podobali oblíbeným postavám z filmů. Poptávka jako vždy vygenerovala spoustu nabídek a poněkud zvláštní trenéři se nahrnuli do výuky bojových sportů. Podívejte se na tyto záběry. Ani nevím, jak slabý a zbabilý by musel být soupeř, aby ho trenér překonal tím, že se válí po podlaze a mává pálkou. I když se zdá, že na své studenty tento mistr dojem udělal. A tento trenér se rozhodl propagovat kurzy sebeobrany a předvést publiku svou neuvěřitelnou dovednost. Stačí se podívat, jak snadno poráží své protivníky. Ale zajímalo by nás, zda bude schopen zopakovat některou z těchto technik s lidmi, kteří za tento výkon nedostali zaplaceno. Myslíme, že odpověď je zřejmá. Zde je další mistr, který vynalezl nový druh bojového umění, ruské kung fu. V podstatě je to stejné jako čínské kung fu, jen před cvičením musíte vypít deci vodky a nepotřebujete žádný náročný a vyčerpávající trénink.
Ve všech ostatních ohledech je to úplně stejné kung fu jako v Číně. Jeden muž se rozhodl předvést své virtuózní schopnosti v živém televizním vysílání. Otázka, kde a od koho se to všechno naučil, vůbec nepřichází v úvahu. Mnohem více zajímavé, jak si moderátorka při sledování této podívané dokázala udržet vážný výraz ve tváři. Tohle je podle nás skutečné umění. A co si myslíte vy? Podělte se o svůj názor v komentářích. A tento mistr byl tak blízko vítězství, ale nakonec mu nestačily síly na to, aby svého soupeře dokázal udržet. Wing Chun je čínské bojové umění, které spojuje mnoho různých technik. Wing Chun je boj založený na principech, které se student postupně učí při každém tréninku. Vyhýbání se útoku je doplněno okamžitými přímými útoky v extrémní blízkosti. Boj často končí kopy a údery loktem. Wing Chun jako bojové umění předpokládá rychlé vítězství nad protivníkem bez jakékoliv újmy. Při osvojování tohoto stylu není kladen důraz ani tak na rozvoj fyzických vlastností, jako spíše na zdokonalování technik boje, které zahrnují rychlé kopy a obranná postavení. Wing Chun v doslovném překladu znamená věčné jaro. Tento styl spopularizoval Bruce Lee. Bruce Lee byl často obviňován z toho, že mimo natáčení není až tak dobrý. Chlapík ve žlutém obleku, který vypadá trochu jako banán, se rozhodl hájit čest bojového umění Wing Chun, ale vypadá to, že ho právě honili po ringu. Musíme však přiznat, že tento pán banán není zdaleka tak dobrý jako slavný Bruce Lee, takže nedělejme závěry o Wing Chun na základě tohoto souboje. Zde je další mistr Wing Chun, kterého bojovník MMA snadno knockoutoval jediným úderem. Tady je další zápas. Vypadá to, že tyto zápasy netrvají dlouho a mistr Wing Chun opět neslavně prohrál. Tento mistr první ránu ustál, ale druhá ho srazila k zemi. Jeho soupeři to trvalo pouhé 3 sekundy. Jeden z tanečníků tvrdil, že umí kung fu, ale v publiku se našel mladík, který neuměl žádné bojové umění. Jen už ve škole kradl ostatním dětem drobné. Tak vidíte, ani proti pouličním chuligánům vám kung fu nepomůže. Může tedy mistr Wing Chun porazit alespoň někoho? No jistě, dalšího mistra Wing Chun. Jenže aby takový boj vypadal stejně velkolepě jako ve filmech s Brucem Lee, museli byste trénovat stejně jako Bruce Lee. Zatím je to jen smutná podívaná. Mistři, od kterých bychom se mohli učit, existují skutečně. Mnoho trenérů po celém světě je odhodláno učit v skutku velkolepé techniky. Pokud je ovládnete, možná se nestanete neporazitelnými, ale minimálně ovládnete internet a možná se dokonce stanete skutečnou hvězdou akčních filmů. Hlavně musíte najít toho pravého mistra a ne šarlatána. Přátelé, to je pro dnešek vše. Dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a brzy na viděnou.